Dobrý den, mám pro vás další test jízdního kola. Tentokrát na prodejně padla volba na celoodpružní kolo Kellys Swag. Zaměřili jsme se na cenovou kategorii kolem 40 000. Tohleto kolo konkrétně stojí 41 990. A podíváme se na jeho jízdní vlastnosti, protáhneme ho jak klasickou pěšinkou podél vody, kde budeme klást důraz na to, jak to kolo jede, přenos síle, pohodlí. Protáhneme ho i pořádnýma sjezdama, aby jsme věděli, jak se chová v technických pasážích, a pak se podíváme na to, čím je osazené. Toto kolo pracuje se zavěšením zadního kola, takzvaný virtual pivot, což znamená, že osa otáčení zadního kola není v jednom bodě, ale je v bodě, který je virtuální. To znamená, že vahadla tohoto přepákování dávají v každé fázi zdvihu čep otáčení zadní stavby do jiné polohy, zhruba zde, což znamená, že je docíleno toho, že zadní kolo je při začátku zdvihu velmi citlivé a dokáže pobrat i dost velké nerovnosti a ke konečné fázi zdvihu výrazně stvrdne. Pro kvalitní nastavení tlaku v tlumiči je na písnici navlečená červená gumička a písnice je popsaná procenty, které nám ukazují zanoření tlumiče při volném zasednutí. Je zde 10, 20, 30%, s tím, že 30% zanoření při volném zasednutí na místě rovná se tvrdší použití, kdy je kladený důraz na aktivní odpružení a pohlcování velkých nerovností, například ve sjezdu. 20% se dá použít klasicky na normální ježdění po lesních pěšinách, kdy člověk potřebuje i tvrdší projev do stoupání. 10% zanoření už je vyloženě tvrdý tlumič, kdy kolo není příliš aktivní a je kladený důraz na rychlou jízdu. K dalšímu zladění tlumiče slouží páčka s možností blokace, kdy ve svislé poloze je tlumič zcela otevřen, ve vodorovné poloze je zavřen. Druhým kolečkem s červeným označením si regulujete velikost útlumu, což znamená to, jak rychle se vám vrací tlumič nazpět. Kolo má středové složení použité tzv. Press fit, kdy v rámu už nejsou závity, ale ložiska se lisují podobně jako do hlavového složení. Že u Kellise s tímto modelem mysleli na skutečně univerzální použití, tak o tomto faktu svědčí i navářka ESCG, která slouží pro případnou montáž napínáku řetězu pro jezdce, kteří hodlají kolo zatěžovat víc v terénu. Další velmi příjemnou věcí na tomto rámu je příprava pro montáž teleskopické sedlovky, kdy nemusíte tahat bovden nebo hydraulickou hadici na páskách někde po rámu, ale jdou hezky vnitřkem. Bovdeny řazení jsou taktéž vedeny vnitřkem rámu, tudíž nedochází k šoupání bovdenů někde při propružování o lak. Jediné vedení, které je vedené vnějškem, je hydraulická hadice od zadní brzdy. Samozřejmě pokud byste potřebovali vyměnit brzdu, abyste nemuseli rozpojovat hydraulické vedení a opět brzdu odzdušňovat při montáži. Hadice je vedena podél pomyslné osy otáčení zadní stavby, tudíž dochází při pružení k minimálnímu pohybu a minimálnímu namáhání hadice a šoupání o rám. Přesmykač je na tomto rámu řešen formou navářky, tudíž jeho tuhost je opravdu excelentní a řazení naprosto přesný. Osazení tohoto kola je v režii firmy SRAM, a to konkrétně sady SRAM X7. Brždění obstarávají brzdy Avid Elixir 3, které se řadí svým výkonem mezi vyšší třídu. Odpružení na tomto kole kompletně obstarává firma RockShox, vepředu je to konkrétně vidlice Sektor, která má ocelové vnitřní nohy a pružení obstarává stlačený vzduch, takže si jezdec může nafouknout tlumič i vidlici přesně podle toho, jak potřebuje. U vidlice bych vyzvedl opravdu nízký třecí odpor ocelových šavlí, kdy vidlice je nádherně citlivá na drobné nerovnosti, jako je třeba dlažba, případně když jedete po pěšince, kde sem tam trst trávy, nádherně vám tyto nerovnosti vyžehlí. Doplněná je o lockout, který je možno ovládat z řídítek. Pro zvýšení tuhosti
a zlepšení jízdních vlastností je u vidlice použita pevná osa o rozměru 15 mm. Tak při jízdě po nerovnostech a do kopce si na kole člověk může sedět opravdu jak pantáta, což výrazně šetří energii. Takže po tom, co jsme prověřili kašpárka, rozumějte nejlehčí převod, tak se pustíme do sjezdíku. Tak pojď. Co k tomuhle kolu říct závěrem? Jednoznačně bych v této kategorii vyzdvihl jako velkou devizu zachování 26-palcových kol. Kola jsou v terénu výrazně obratnější, díky klasickému průměru má kolo i o dost nižší hmotnost. Co jsem si všiml dále, je opravdu precizní nastavení tlumiče na konstrukci rámu. Musím říct, že na to, že to má 150 mm zdvih, to dokáže pohltit neuvěřitelné nerovnosti. Kolo bylo hodně komfortní, přitom stále výborně jelo. Myslím si, že tato kategorie kola je určená pro jezdce, který mají jako prioritu užít si svezení v terénu. Nejsou to vyloženě závodníci, nejde jim o čas, ale rádi se svezou a pohodlně se svezou v terénu. S kolem není problém ujet i hodně dlouhou vzdálenost. Kolo testuju 5 dní a najel jsem na něm 350 km. Za pochvalu taky stojí pláště Schwalbe. Tyhle ty gumy jsou dělané z tvrdší směsi a s lehkým kordem, což znamená, že jejich valivý odpor je opravdu minimální na to, že mají dost výrazný vzorek, který vás samozřejmě podrží v terénu. Optimální pro tyhle ty gumy je vlhký až suchý terén, nikoli v bláto. Nutno konstatovat, že v kategorii do 40 000 lehce přesahující v tomhle případě se jedná o kolo, který je opravdu bezkonkurenčně vyladěný, co se týče funkce. Není zde kladený důraz na nějaký špičkový high-end komponenty, ale hlavně na funkčnost, což když se podíváme na vidlici, na tlumič a na ostatní komponenty, tak to jasně dokazuje. A ještě jedna malá zajímavost. Kelis je slovenská firma a tyhle ty kola se konstruují a montují přímo v Kelis továrně na Slovensku. Dělají to slovenský lidi a my jsme v té továrně byli. Musím říct, že preciznost zpracování a preciznost montáže je opravdu na vysoké úrovni. Ukážu vám to někdy v dalším videu. To je další opravdový plus pro tohleto kolo. Tak a protože už jsem toho najezdil opravdu hodně, mám hlad a žízeň, tak jedu na oběd a na pivo. Díky za pozornost, naschle.